vy dostanete slovo tak jako tak, to je úplně jasné, to bych si nedovolil vám ho nedat, ale první se hlásil pán tamhle, pak jste se hlásil vy a pak tady, ano? A o vás samozřejmě ví. Prosím. Dobrý večer, já zdravím vás na pódiu i vás tady v ledišti. Chtěl bych se představit, jmenuji se Jan Chvojka. A promiňte, na toho skáču, udělal jste přesně to, co jste měl, děkuju. A všichni se prosím pak také představte. Pokračujte, prosím. Chtěl bych se představit, jmenuji se Jan Chvojka, jsem poslanec za sociální demokracii. Na úvod bych chtěl vyjádřit určitý rozpaky v tom, že vlastně tři koaliční strany vládní jsou na pódiu a nikdo z té opoziční na pódiu není, tak ale napravím to aspoň snad takhle. Už je smutný úděl opozice, pane poslanče. Ano. No, myslím si, že by to mělo být trošku jinak, že ta vládní selanka, která je na pódiu, by tady nemusela úplně být. Vládní selanka nebo sebranka, promiňte. Selanka, řekl jsem selanka, ano. Můžu si myslet i něco jiného. Prosím, bez urážek. S úsměvem, ale bez urážek. Prosím. Já jenom řekl. Děkuji za slovo, chtěl bych jenom pár připomínek. Nejdřív panu Jonovi. Mě trošku mrzí a už i na plénu to pár poslanců nejen naší straně říkalo, ale takové to jeho, mně přijde, že to je, ač je ministr vnitra, tak té policii nevěří. Já si myslím, že ministr vnitra by neměl neustále používat termíny typu řekněte to Janku Kroupovi, pane Kmentu, jdete do toho. Pane ministře, věříte policii nebo nevěříte? Já když vás slyším, když máme zasedání sněmovny, jak neustále mluvíte o tom Janku Kroupovi, tak já si říkám, jestli vy od něj nedostáváte nějaké peníze, jestli se s vámi nedělí, protože vy o tom Jankovi Kroupovi mluvíte tak pětkrát denně. Tak pane poslanče, necháme pana ministra, já z pozice předsedajícího, mohu-li, bych vás trošku napomenul, že to bylo na hraně jaksi nařčení z korupce přímo pana ministra. To bych si nedovolil. Já vám udělám skandální přiznání, já jsem naopak Janka Kroupu platil, zase mu odměny. Například za kauzu Pět v českých na stole, což byla velká sociálně demokratická kauza, kdy sekretář pana Paroubka žádal úplatek 5 milionů. A soud to ocenil podmínkou, což mě docela šokovalo. Jinak já bych strašně rád věřil policii. Akorát mám nějaké důkazy, že v některých případech nefunguje. Ale mám i důkazy, že v některých případech funguje. A těm lidem věřím. A říkám, že mezi policajtama jsou senzační lidi. Akorát musí vidět, že mají totální podporu. A já doufám, že budu věřit čím dál většímu počtu lidí. Ale jsou tam někteří lidé, kterým nevěřím. Na základě toho, že například se dozvím, že vynesli informaci z živého spisu, který se zrovna týká pana Drobila, tak jak pak věřit? A jinak já teda musím říct tady k panu Bratskému a k novinářům. Oni se nám smějou, ale oni ty novináři to mají jednoduchý. Jak ty lidi nevěří policii, tak běhají rovnou za novinářem. A já jsem byl před těmi lety novinář na vlastní oči. A denně tam přišlo 10 lidí a říkali, my bychom to řekli policii, kdybychom jim to věřili, že to vyšetřejí. Ale my to říkáme vám, aspoň se to někdo dozví. Čili je třeba chytit velkou rybu, aby ty lidi začali chodit na tu policii. A pak jí budeme všichni čím dál tím víc věřit a na to se fakt těším. Přátelé, prosím, zrychleme, aby se dostalo na více lidí. Pane poslanče, jestli ještě něco chcete, tak vám dám rád slovo, ale prosím rychleji. Děkuju. Ne, pane ministře, děkuji. Spousta vaší řeči, jakož tady na sněmovně, v podstatě tři čtvrtiny o popisu vaší bývalé novinářské práce, ale tohle to veřejnost nechce, to nechce ani opozice. Zkuste udělat něco, aby té policii věřili nejen občané, ale vy, protože já prostě nemám pocit, že té policii věříte. Protože vy opravdu mluvíte jenom o Janku Kroupovi a jak já mám pocit udělat něco, abych já věřil policii. Policie musí zkusit chytit velkou rybu, abych jí mohl věřit. A k tomu ji vyzývám nesadeně, objíždím kraje, objíždím krajská ředitelství, říkám všem, pro boha, vyšetřujte. Pak jí budu strašně rád věřit. Vy jste ministr a musíte věřit policii, musíte dělat všechno pro to, aby fungovalo. Děkuji vám. Ještě jedna malá věc. Prosím velmi stručně, ať se dostane na ostatní. Věci veřejné používají také takovou už trošičku zastaralé téma, že jsou ty jediní čistí. Dneska pan Jon začal s tím, že jak tady všichni kradli a já nemám rád nejenom kradení, ale nemám rád ani přikrádání a já už jsem to říkal vašemu kolegovi, Klešovi kolegovi ve sněmovně před vánočními svátky. Například pan Novotný z vaší strany
přikrádá tím způsobem, že svoji poslaneckou kancelář v regionu má pronajatou od svého syna, respektive od firmy, kterou spolu vlastní jeho syn. To je podobně přikrádání a byl bych rád, že se s tím něco dělal. Zakázal cestovat třeba, vzal byste jim pas těm věcem veřejným. Pan Novotný je svébytný poslanec, nezávislý, z SNKED a pronajímá si kancelář za tržní cenu. Vy chcete z toho obviňovat, vy z toho chcete obviňovat věci veřejné, každý je normálně svého štěstí strůjcem. Hovořte o tom s panem Novotným. Takže vy nemáte poslanecký klub a žádnou straky. Tam je každý své bytná jednotka. Tak dobře, tak já zítra prověřím, jaké kanceláře si pronajímají vaši poslanci a historie, váš palác za 20 milionů, penzion, dobrý. Nebohaj Novotný 20 tisíc platí za kancelář. Promiňte, pane, sám jste ale říkal, že vy nic neprověřujete a že nic nezadáváte, takže aby ministr vnitra něco prověřoval, to taky jako... No teď mě vyprovokovala opozice, a protože já rád spolupracuji s opozicí, já to pro něj prověřím. Dobře, děkuju vám. Děkuju pěkně. Tady byla nějaká otázka ve druhé řadě vy. Pak jsem viděl vás, takže nebo ve třetí řadě. Prosím, zvedněte ruku, abyste byl jasně, zřetelně identifikován. Prosím, máte slovo. Děkuji, Zbyněk Klíč. Já jsem nějaký dotaz, on trošku souvisí s tím předchozím. Tady zaznělo spousta konkrétních obvinění. Chtěl bych se zeptat hlavně pana ministra, ale i třeba pana Kmenty, kdo z nich už byl na policii a oznámil nějaké korupční jednání? Jasná, stručná otázka. Pan ministr, promiňte, pane, ještě než řeknete, pan ministr říkal, že už o tom píše knihu. Já bych mu teda přál, aby ta kniha měla stejný efekt na budoucí generace, jako měla jeho kniha Memento na naší generaci, protože já od té doby jsem nevzal do ruky ani cigaretu, natož nějakou jinou drogu. Nicméně úplně vážně. Ano, byl jste? Pozor, já mám povinnost podat trestní oznámení, pokud vím o trestném činu. V této chvíli připravujeme trestní oznámení zařízení služeb bez veřejné soutěže, čistírna prádla za 54 milionů a to ještě platili nájem vnitru tomu zařízení služeb 5000 korun, zatímco znalci říkají, že ta budova, kterou si pronajímali, se měla pronajímat za 212 tisíc korun. Na to já podám trestní oznámení. V souvislosti s audity, které jsme udělali na policii, která rozdělovala zakázky na podlimitní samozřejmě, aby nemusela být veřejná soutěž, udělali jsme v hasičském záchranném sboru, v této chvíli právníci vyhodnocují všechno, co je na trestní oznámení, já podám. No, čistírna, no. Pane Jaroslave, ta otázka byla i na vás tedy, takže prosím. Jenom stručně, já si myslím, že my v přeneseném slova významu podáváme trestní oznámení dnes a denně tím, že o těch případech píšeme, nemáme jinou možnost. Já si myslím, že ty články čtou policisté, čtou státní zástupci a ty mají ze zákona povinnost reagovat i na to, co se uvádí v médiích. Co jiného máme dělat? Na druhou stranu to ale pro ně nemusí být důkaz. Když vy něco napíšete při vší úctě, tak to nemusí pro toho policistu být relevantní. Může to být tip? Dobře, jako tip. Jako tip, ano. Vy jste se hlásil už hned z počátku, takže vám dám slovo, prosím. Jene, ano. Dobrý večer, Jan Urban. Já bych chtěl jenom zesílit to, co tady zaznělo velmi slabě. V posledních dvou týdnech tak došlo po 20 letech k něčemu absolutně přelomovému a to je postup nového nejvyššího státního zástupce. Takový personální průvan a zemětřesení nejvyšší státní zastupitelství a vrchní státní zastupitelství Olomouc ještě nikdy nezažilo. Přiznejme si a řekněme to nahlas, státní zastupitelství je nejslabší složkou a nejvíce spolitizovanou složkou orgánů činných v trestním řízení. Malý příklad z poslední doby. Protikorupční policie od ledna vyšetřovala velmi závažný případ podezření na korupci v řádu stovek milionů korun. Koncem října, začátkem listopadu, to policii zakázalo vrchní státní zastupitelství. Ve chvíli, kdy se to dostalo k postavám Tomáše Jelínka a Marka Schneidera. Tohle to je prostředí, ve kterém vy se pohybujete. Já vás nemusím mít rád, ale držím vám palce, protože jste první parta, která s tím něco dělá. A pro mě důkazem je nový nejvyšší státní zástupce. Pokud se podaří změnit ještě vrchní státní zastupitelství v Praze, tak budete mít i vaši práci stokrát lehčí. Druhá poznámka, velmi krátce. Čistička v Praze
konglomerát projektů za dohromady skoro 20 miliard korun. Já tady mám dokument z roku 2008, dopis advokátní kanceláře Jansta Kostka, který radí magistrátu, jak obejít podmínky Evropské komise. Mám tady taky dopis pana primátora Svobody, který odmítá zařadit diskuzi o čističce na program zasedání 20. ledna 2011. Děkuju vám, Jane. Pane Šinágle, že by teď přišel váš čas třeba, co by na to? Jste se hlásil? Já to nechám na vás. Dobře, já bych vás zase, jako ať vás máme, nemyslím z krku teda, ale jako předpokládám, že váš příspěvek bude košatý, tak prosím. Ne, vy mě máte na krku. Tak prosím. Děkuji vám, pane Železník. Krátce, stručně, výstižně a vydatně. Pane Bratský, já jsem dneska supla policii odpoledne na mém webu velmi vážné obvinění náměstka pana Vondry, inženýra Michala Hrbaty, který je velmi vážně namočen v kauze, kde jde o stovky milionů. Jsem zvědav, jak se k tomu ODS postaví. Možná, pane Šinágle, kdybyste to trošku stručně, ale trošku přece jenom rozvinutí. To je všechno. Jinak www.sinagle.cz. Jinak, dvě otázky. Žijte, tak abychom to vzali po pořádku. Je to, protože pan Hrbata je bývalý poslanec za ODS, ano. Tak by bylo dobré, aby se k tomu zástupce ODS mohl vyjádřit. Tak kdybyste k tomu přičinili ještě možná třeba dvě věty, aby možná věděl, protože nevím, jestli ví. Ano. Nebo ví? Dobře, tak pan inženýr Michal Hrbata je bývalý vlastník jednatel stavební firmy, která se z velké části podílela jako subdodavatel na plynofikaci Vyškovského vojenského areálu, kde jsou i objekty NATO a kde se to nyní vyšetřuje a kde je důvodné podezření, že se cena prakticky zdvojnásobila a uniklo tam 200 milionů korun z prostředků Evropské unie a z peněz daňových poplatníků. Děkuji za to. Je to podložený fakticky. Vaše vyjádření k tomu, jestli máte nějaké, pane senátore Bratský? Já nebudu se chtít vyjadřovat za našeho pana ministra Vondru. Jestliže to je na jeho ministerstvu, tak bude Saša Vondra postupovat přesně tak, jako postupoval zatím pořád. Takže myslím si, že odpověď může říct, že ano, že pan Hrbata skončí. Prostě a bude to z rozhodnutí ministra, když to nebude z rozhodnutí jeho samotného, že to zváží rychle odstoupí. Zase promiňte, bude v ODS, vy jste mluvil o tlaku, který určitě byl v rámci ODS kolem kauzy pana Drobila. Říkal jste, že takových, kteří na to měli radikální názor jako vy, tam bylo víc. Tak myslíte, že třeba i tahle kauza je taková, že bude, že ten tlak na Sašu Vondru bude takový? Já nevím, já tady slyším jedno tvrzení a pana Šinágla.